Není to tak dlouho, co byl do Fortniteu přidaný nový update obsahující auta. Já auta zbožňuju auta ve Fortniteu a tak jsem se rozhodl, že vám to dneska trošku víc přiblížím. V tom updateu samozřejmě přišlo víc věcí než jenom auta, ale auta jsou na tom updateu podle mě nejzajímavější. Přidali nějaký nový lokace, mám pocit, že nějaký lokace taky upravili, ale to jsou všechno věci, co nás nezajímají. My jsme tady dneska jenom kvůli autům, auta jsou jediný, co nás tady dneska zajímá. Jsou prakticky všude po mapě a spawnou se 4 druhy. Je to takový nákladní, pak kamion, sportovní a poslední takový obyčejný osobák. Všechny auta si ukážeme, teďka tady skáče do Slurpy Swampu, což je lokace, kterou jsem si vybral teďka tak jako úplně na random. Nalutíme se tam, možná někoho zabijem, čapneme auto a jedem pryč. Ticho buď! To je bráchův pták, já nechovám ptáky, to je bráchův pták. Jo, teď jste se možná někteří dozvěděli, že mám bratra. Prosím. Ticho! Jo, zabiju. Jo, přísám bohužel zabiju. Ne, kámo, prosím, díky. Ne! Co se týče brokovnic, tak strašně rád hraju za taktikálku a hrozně mi to nejde s čara shotgunou. Ale je pravda, že taktikálka má poslední dobou hrozný problém s hitama. To, že se zlotou taktikálku dáte hlavu za 20 je prostě normálka a s čara shotgunou se vám to prostě nestane tohle. Proto jsem se snažil teďka v poslední době jako přeučit a hrát až za tu charge shotgunu, ale není to s ní tak lehký jako s taktikálkou. S taktikálkou je to ale všechno lehčí. Jestli mi nefandíš, tak nemluv. Co právě ten týpek udělal? On tam někoho zabil, aha. Ono to znělo, kdybys tam sám zabil. To asi nebyla moje zeď. Tohle taky není moje zeď, ale tohle je moje střecha. Wow. Tak tohle byly auta. Koukej jo. Osobák, sporták, terénák a kamion. Tyhle káry teďka po mapě jezdí a je to strašně super. Já úplně kašlu na lidi, já jdu teďka čepnout rovnou nějaký auto. A tebe jdu srovnat. Já si pořídím kočku na tebe. Snad jsem nikoho neporušil tím, že nemám gatě. Žádný youtuber, který sedí u kompu a natáčí, nemá gatě. Nikdo si prostě nechce potit koule v gatích, když nemusí. A vy sem většinu času stejně nevidíte. A tady jsou káry, máme tady dva druhy. Máme tady sportáka, což je ten asi nejvzácnější druh auta, který se ve hře momentálně nachází. Je ze všech aut nejrychlejší, ať co se týče top speedu, ať co se týče akcelerace. Sklapni! A tady máme dalšího sportáka. Dám příklad, když by se prostě vedle vás spawnulo 20 aut, tak jenom dvě auta by byly sportáci a zbytek aut by byly ty osobáky, nebo ten truck, nebo ten kamion. Co je naprosto super je to, že tím autákem můžete taky někoho zabít, prostě někoho přijedete, bum, je mrtvej. Tady teďka jede týpek v osobáku, tady to vypadá už na, má Cobra 11 tohle. Hotová Cobra 11. Mám pocit, že tahle zbraň byla taky přidaná nově v updateu. Ta podpaluje budovy a zároveň, já nechápu proč, ale někdy ukazuje enemáky a někdy je neukazuje. Dokáže je lokalizovat. Tak abyste je viděli. Čumte, ten vystoupil a teď ho zajedu. Ok, tak on z těch umřít než... Dobře, jedem dál. Můžete taky použít boost shiftem u těch aut. Nevím teda, jestli u všech aut, anebo jenom tohle sportáku. Já si myslím, že to je jenom tohle sportáku. Ten boost vlastně spočívá v tom, že spolujete benzín. Jakože je hodně benzínu. Takže není úplně nejlepší ho používat. Ale já mám pocit, že ten boost slouží k tomu, abyste líp zničili nějaký budovy nebo nějaký věci. Zrovna dneska jsem projížděl nějakou dřevěnou konstrukcí. Já jsem si zkusil přejet tu dřevěnou konstrukcí s boostem a bez boostu. A mně přišlo, že ten boost hrozně pomáhá i té síle toho auta. Že prostě pak to auto prorazí víc věcí. Což je samozřejmě cool. A jestli se ptáte, kde je Destro, tak nevím, Destro... Destro má teď hodně práce. A nemá čas na Fortnite, ogim. Boom, další zastávka. Čestka a materiály, to potřebujeme. Potřebujeme všechno, dej mi to. Auta vám ale kolikrát můžou taky koukejte, já si přesednu. OK, tak ne, jedu pryč. To je taky dobrá věc, když jste v autě a zmáčknete CTRL, oj, tak ten mě ale... tak ten mě dal hroznou ťavku. Právě mi odpálil kolo, jo? Maximální rychlosti a teď to auto bouchne za chviličku. Protože hoří. Tak, auto je v hajzlu. A já s ním. Já si hodím medkit, nemám krytý záda, já se je zakryju, ne, přece jenom, nedá mi to. A teď ten týpek asi po mně půjde, co? Vzadu. Ukážem si tu zbraně, jestli to lokalizuje. Oj, tak teď jsem ho ale pěkně... Ani jsem ho nezapálil, já jsem mu dal prostě ťavku. Hej, ale tamhle běží týpek další a prostě... Že jo? Je to další týpek, to není on. Proč tady mám fajtit tolik lidí? A mám jenom pistoli. Jako, to fakt není fér, to fakt není fér, ale... Černý sporták. Černý sporták. Tady máte kamion hnedka vedle. 4 auta, 4 druhy aut, jsou všechny u sebe. Teďka si to můžete prohlídnout.
Ale tyhle z ty auta mají botičku a v moment, kdy mají botičku, tak do nich logicky nemůžete nastoupit. Prostě tady ani není ta možnost, jo, do nich nastoupit. Spálíme trošku toho benzínu, co? Svezem se. Čau, zdravím. Hopla, je to tam, dobrý. Tak to byla rychlovka. To čapnu taky, ať si můžu novenkovat. Kde jste kdo? A jedem do Jogošky. Dnesky na výlet. Velice hustá věc je, že můžete taky natankovat. Můžete normálně přijet, já vám to ukážu tady ve svém autíčku. Přijedete semka, čapnete pumpu a natankujete. Skapni, tankuju! Tak, natankujete si. Ne, nemůžu, říkám, že tankuju. Tak, nemůžete s ním jít moc daleko s tou pumpou, natankujete si hezky do stovečky. Nemusíte jako mířit někam, prostě můžete klidně na kola, na okýnko, to je úplně jedno, to se prostě natankuje. Pak to prostě dropnete, anebo s ním prostě půjdete daleko, ono vás to pustí samo. No a taky velice zábavná věc, kterou můžete udělat je, což už jste možná viděli u videa s Destrem, ale nejsem s tím úplně jistý, že prostě můžete tuhle tu pumpu odpálit úplně dohove. Hele, už hoří všechno a teďka vám garantuju, že tady už si žádnej dej hráč nenatankuje. Počkej, ještě hoří jedno, bouchneš? Yes. Zavíráme. Hrozně bych se chtěl účastnit nějakého fightu, ale nemám na to úplně zbraně. Ale v dnešním videu tady řídím zatím jenom sporťáky. Já vám vlastně ukazuju, jak úžasný tohle to může být. Tak se můžete podívat, tady vyberu takhle krásně tuhle zatáčku. V rychlosti 75. Maxim, hele, přejedu ho. Jo, ale to je NPCčko. Ale já mu dám dobrou, koukej. Hele, já se vrátím, já ještě přejedu znova. Jeď. Já chci ještě přejet znova. Škoda, že to nebyl hráč, protože to přejíždění je vážně zábava. Ne tak velká zábava jako GTAčku, ale máme tady nok. A budeme se k něm vracet, uděláme si tady pár bokružních jíst a smeteme z cesty. Hele, teď jsou na silnici, ježiš, to bude krásný, sleduj. Boom, nazdar a rovnou jen oklej, čau. Počkej, tak co teďka? Ne, jeď, ty blázne, jeď. Jsem měl dát boost. Možná, že vystrčím hlavu z okýnka a prostě rozstřílem, to ještě nevím, jak úplně udělám. Hele, tak ne, vezmu tohle z toho blázna. Počkej, ale oni tam do někoho střílej. Tady nějaký hráč ještě asi. Hele jo, vystrčíš hlavu z okna, no ale tamhle hráč, jedu pryč, rychle pryč, moje auto má 150 HP, já nechci, aby vyboklo, wohu. Tohle už mohl být hráč, nemůžu zjistit, co to po mně střílelo. Dáme si houbičky hezky. Ty grázle! Já ale nemám jako úplně nic, čím bych ho mohl zabít, já prostě nemám zbraně, nejsem naučený, já nevím, proč po něm střílem. Mně už docházejí i náboje, jako vyhybám se dobře, jo, tak teď dostal dobrou, ale mě fakt dochází náboje, já ho nezabiju. To bych musel umlátit krumpáčem a to se úplně nechce. Joj, počkej, ale mě tam někdo pomáhá. Aha, další hráč, dobře, tak jo, jdem pryč, zapomenem na tom. S tím, že jsou tady skutečně 4 druhy aut, ale ty auta můžou mít takový svoje, řekněme, poddruhy, jo. Já mám pocit, že i tady ty sportáky můžete najít jako ve více variantách, minimálně barevných. A mám pocit, že jsem už řídil vyloženě i auta, které se jako rozdílně jmenovaly, jo. Že když prostě nasednete, tak vpravo dole vidíte název. A tady třeba můžete vidět, tohle je ten osobák, o kterém jsem mluvil. Ale je to prostě ve verzi teďka taxíku. Nevím, jestli to má vliv na rychlost, ale auto je to ve finále pořád stejný, jenom trošku jinak vypadá. Konečně jsou tady taky nějaký zbraně, které se budou taky velice hodit. Nežer mě, nech mě. OK, abychom se taky vyzkoušeli ještě další druh vozidla, tak tady máme, že jo, tyhle ty kamiony. Má čapnete, to dřevo, co tam bylo, tam necháte, případně do něj narazíte a zničíte ho. A jedete dál. Co mě teda docela vadí je to, že kdykoliv kdy nasednete do auta, nebo alespoň tak v 80% případů, tak se vám automaticky začne přehrávat rádio a vy musíte zmáčknout R-ku, aby se vyplo, protože jinak jako neslyšíte tolik zvuk toho auta, ale prostě slyšíte. Fakt jako neskutečně drsný rádio a to rádio mě upřímně přijde docela otravný. Jo a jak můžete vidět, je to docela struggle s tím kamionem, jo, tohle to prostě... Ještě mi dochází benzín, tohle auto není úplně stavěný na nějakou rodinnou dovolenou nebo na nějakou projížďku takhle krajinou, jo, to vůbec ne. Ale samozřejmě můžete prostě přeskočit z auta do auta, čapnout další rachotinu a jedete dál. Jo, ten jede dál, ten tam zničil nějaký pařezy. Dobrý no, jak můžete vidět, tady žádný bus není, mačkám všechny jak chci a nic to nedělá. A já si fakt přesednu, dámy a pánové. A jedeme, to je rychlost, to je úplně něco jiného tohle stop. To kdo mě tak dobře rozstřílil ty kola? Odkud? Tamhle? Tamhle ten hajzdol? Já na něj ale nic nemám úplně, hele. Strašně dobrý týpek. No tak to ne? Dveře jsem fakt teda nechtěl, to jako... Jakmile prostě letí... Ale on střílí do toho spotku, on to chce rozstřílet, že jo? No tak ať střílí.
Mě to nevadí, že jo? Trapas, trapas? Joj, joj. Ten mi tu nechal věci. Chutné granáty, jestli budou chutná. Moc ho nezaujalo. Editni to. Hoď tam ten edit. On mi ho někdo zabil přes okno. Jsi mrtvej, kámo. Joj. Mňam. Jsem s tím, dej to sem rychle, rychle, rychle. Já mu nadběhnu. Čum, jako mu dám dozad hnusnou. Počkej, já počkám, jak to skončí. A, došle mi materiály. Cool. Ne, já jsem tak marnej s tím! Sklapni! Tahle hra je výherní. To se dělá srandu, ne? Kámo. Kámo! Člověk viděl tu díru tady, ne? Tahle hra je výherní, teď to cítím. Jsem to ale popletá, tahle hra je výherní. Tak to ani, to jsi nevzal, kámo. To jsi nevzal. Jak to, že je tady bez zbraně? Proč je tady tolik lidí? Co se to děje? Hlavně, že mám shieldy, beru auto a jedu do ISO. A přesně proto mám, dámy a pánové, já tak strašně rád tyhle ty auta, co byly přidány k tomu updateu. Hele, já si chci zničit ten truck. Neee, já to mě napálil. Ale mě to přidalo hápka. Mně to přidalo hápka, tak to je hustý zjištění ale. To znamená, že vy když normálně v autě přijedete k tomu a nabouráte do toho, tak vás to stejně vyhuluje. Přesedáme, ale je hezčí. Všude lidi, proč jsou všude lidi? To je tak těžký si objednat město bez lidí. Jdem pryč. Nádržci taky dělej. Ne! Auto, ve kterém teďka jsem má nejrychlejší akcelerace ve hře, takže by neměl být problém se rychle rozjet a tomuhle typovi ujet někam pryč. Ale víte co? Dáme přestřelku. Co tam dělá ten blázen? Kluku, ušatej! Jo, ten bude muset vystoupit. Oh. Pryč, uhu! Ten ty auta mění jak ponožky, ty blázne! To už máš třetí auto za posledních pár vteřin. Mě dochází benzín. V klidu, v pohodě. Sledujte jo, on si ke mně jede. Já se v klidu na tanku. Vystoupí? Já se tady v klidu prostě tankuju, mezi tím, co on sem přijel. V pohodě. Až 90 jsem to rozjel s tím boostem. Wow, 90 je fakt jako ranec velká rychlost. Tak jo, dneska to vidím na závodní díl, nevidím to vůbec na nějaký střílení, v tom jsem zjistil, že nejsem úplně dobrý. Klídečku si doplníme, úplně v pohodě. Hele, čepneme houby. Nekecej! Mí oblíbenci, wow. A jedem. Hele, ale ono rozmašíruje. Ono fakt rozmašíroval, úplně. Já z toho schodil! Tak to ani hovno. Rychle to musím vzít. Ho. Yes. Všechno ukrást a teď rychle pryč. Yes. Hele, já to zbořím. Prorazím to. Přejedu ho. Yes, já ho přejel. Jo, teď bych po něm hodil štít. To by úplně nebylo dobrý. To bylo strašně dobrý kombo. To bylo úplně brutální, kolik se tady toho teďka stalo. Necháš to? Kdybych byl ten debílek, co odletěl chvilku přede mnou, kam bych asi tak letěl? Jasně, že semka. Nekecej, oni mi tu nechali čestku. A novej kanistr. Wohoho. Chtělo by to káru. Hodně rychle. A hodně dobrou. Ten vejfuk, cože?
Nazdar! Ten mě chtěl úplně vyto z té cesty vyhodit. Jedem. Ten mě chtěl strašně naložit a tady se fajtí. Hele, připojíme se k tomu fajtu nebo ne? Jo, připojíme. A my se tam připojí ten další týpek. Počkej. Tak to ani... tak to se nestalo! On mě ještě stihl srazit. Wow, a tady máš ty grázle. Já si chci vypít toho shielda, ale rychle. Ty blázne. Mě tady někdo pomáhá. Tak to je mega. To moje auto? Kterým jsem přijel, chápeš to? Nechápu, co tam udělalo. Nesednul právě do auta, že ne? To mi neříkej, do kterýho? On s tím vyjel? Tak to nenechám odjet, ale. A ona jde zóna, ale. Hele, tak já čapnu taky auto. Hele, ale to je on. To je on, lidi. V helikoptéře nějaký další magor. To je, tady je to akční. Úplný Armagedon. Tady je moje kára ze začátku. Mám ještě ten kanistr? Mám? Čekej! Čekej! A je to tady. Debílci všude. Jo, já nefurt nemám ty materiály. Já jsem sebevrah. Magor. Ne! OK, shotgunem na dálku, jak magor. Nevím, co tady teďka staví, jo, zahrad. To víš, že jo, v klidu se napiju. I velkej stihnu? On mě nechá vypít i velkej? To je mega frajer, ten kluk. On přežil ještě za 34, jo, shot. Dobrý. Ne, kámo, já chci odsaď fakt pryč. Já tady fakt být nechci, ale mám materiály, takže dobrý. Ne? Ty jsi takový hovado! Jo! Dámy a pánové, to by z dnešního videa asi stačilo. Tohle to byly autové Fortnite. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, rozhodně mi tam střelte like pro další videa z Fortniteu, protože minulý video s Destrem mělo veliký úspěch, což mi udělalo velikou radost. Za to vám moc děkuji. Přidlažte mi odběr, pokud to nemáte přihlášený, protože si jdeme pro 200 000 odběratelů. Ode mě to dneska všechno. Já se na vás těším zase příště. Mějte se krásně. Ahoj.